Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa. No a dneska si ukážeme, jak si u videa nastavit komentáře. Tak já jsem si už našla video, u kterého komentáře nemám, unboxing šle jich 2. Takže se teďka přesuneme do studio YouTube. Jsme teda na videa a teďka si najdeme to unboxing šle jich 2. Klikneme na to a klikneme tady na tu tuštičku. Klikneme na ní a dáme rozšířená nastavení. A tady, jak můžete vidět, máme komentáře. A my klikneme tady na to, aby to... A když na to klikneme, tak to bude modré. Takže já na to kliknu a je to modré. Pak dáme tady nahoře, jak vidíte, uložit. Takže to dáme. A tady je napsáno, úpravy byly uloženy. A teď, když jsem na mém kanále a jdu na unboxing šle jich 2, tady už mám zaplé komentáře, jak vidíte. Se mi zaply. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě dejte like a zase u dalšího videjka. Pa, pa.